Pozdrav všem, jsme velmi rádi, že jsme přišli navštívit kněze ve farnosti Neposkvrněného srdce Panny Marie, která se nachází v Taipo na novém území Hongkongu. Když mluvíme o Mečugorji, mnoho přátel z Hongkongu zná tohoto kněze, ale víte, kdo to je? Mnoho katolíků mu říká otec otců. Sláva Bohu a Paní Marii, přichází otec Petr Long. Pozdrav všem, jsme velmi rádi, že jste s námi. Vím, že jste zpočátku doprovázeli poutníky do Mečugorje. Můžu se zeptat, od jakého roku? Pamatuju si, že to byl rok 2004. Neměl jsem v úmyslu jet do Mečugorje, protože kněží na mnoha místech zastávalo názor, že ho papež a katolická církev neuznávají. Proto jsem pochyboval, zda má mít jednoho rána. Pak přišla do farnosti jedna farnice a vesele řekla, otče, otče, minulou noc, když jsem se modlila, mě Ježíš požádal, abych ti řekla, musíš jít do Mečugorje. Otče Lengu, v Mečugorji jste byl tedy poprvé v roce 2004. Jel jste s farníky katolického kostela čínských mučedníků z Toronta. Jaké byly vaše první pocity? Byl jsem zvědavý. V té době se mnoho lidí postavilo proti Mečugorji, protože ho svatá církev ještě neuznala, ale cítil jsem, že když už jsem tam, musím být s nimi. Ptali jste se, jestli je tam něco mimořádné. Necítil jsem nic zvláštního, ale cítil jsem velký pokoj. Byl jsem velmi rád, že jsem tady. Společně jsme se modlili. Účastnili jsme se společně eucharistické adorace. Společně jsme vystoupili na kopec Zjevení a Križevac. Byla to opravdová pouť. Cítil jsem se potěšen a nesetkal jsem se s žádnými obtížemi. Později jsem však dostal zánět sedacího nervu išiasy, který mi velmi stěžoval výstup na kopce. V Mečugorji jsem byl více než 10krát. Poslední rok nebo dva jsem měl takové bolesti, že jsem potřeboval pomoc, ale trval jsem na tom. V Mečugorji jsem neměl žádné zvláštní úmysly. Cítil jsem, že z toho mělo prospěch mnoho bratří a sester a to bylo přínosné i pro mě. Měl jsem možnost povídat, chodit s nimi. Zdraví mnoha lidí bylo horší než moje a přesto byli schopni vyjít do kopců a modlit se. Takže jsem měl pocit, že je to všechno normální a že to není nic zvláštního. Totéž se týkalo i Panny Marie, jen jednoduchost. Myslím, že se mě zeptáte, proč postím? Před mnoha lety, když jsem byl v Hongkongu, Fra Slavko navštívil Hongkong a měli jsme příležitost být s ním v úzkém kontaktu. Byl ubytovaný v semináři. Pamatuju si, že jsme ho pozvali, aby přišel dolů do jídelny na večeři, ale on řekl, nepůjdu dolů, protože se dnes postím a vezmu si jen chleba a vodu. Pomyslel jsem si, to je šílenec, nemá pravidelnou stravu. To byl můj první dojem, když jsem přišel do Mečugorje a zjistil jsem, že půst o chlebu a vodě začal zde. Pomyslel jsem si, když jsem tu na poutě a jsem perfekcionista, mohu se postit i já. I když jsem se nikdy předtím nepostil o chlebu a vodě. Zkusil jsem to. A tak jsem se během své první pouti v Mečugorji začal s místními lidmi postit o chlebu a vodě. Byl pátek a náhodou i svátek narození svatého Jana Křtitele. Někdo mi řekl, otče, dnes se nepostíme, dnes se můžeme dobře najíst. Ale já jsem si pomyslel, o ne, ve středu jsem se postil. Pokud se přestanu postit v pátek, protože to není povinné, tak jsem si 100% jistý, že příští středu postit nebudu. A jelikož jsem perfekcionista, cítil jsem, že
Když jsem se už začal postit, mohl bych v půstu pokračovat. I když si jiní lidé pochutnávali na pěkných jídlech, já jsem se postil podle plánu. Trval jsem na půstu ve středu a v pátek a toho se držím až doteď. Otče, půst je pro mě velmi důležitý. Zvláště jen o chlebu a vodě. Taky jsem to zkoušela, ale motala se mi hlava, ale vím, že jste se postili ve středu nebo v pátek, i když jste cestovali letadlem a postíte se už 10 let. Ale je to zvláštní, nebylo to pro mě těžké přijmout půst. Opravdu to nechápu. Ptala jste se mě, co cítím k Medžugorje, necítím nic zvláštního. Všiml jsem si, že se věřící obracejí. Obrácení věřících je mým obrácením. Má zkušenost není jen to, čím jsem si osobně prošel. V Medžugorji se postí lidé z celé vesnice. To je pro ně normální. Nepovažoval jsem se za nic výjimečného. V té vesnici žije přes 1000 lidí. Všichni se postí. V čem bych měl být výjimečný? Necítil jsem nic zvláštního. To je prostě normální. Vím, že od vašeho návratu z Medžugorje učíte farníky péct si chléb na půst. Proč si nekoupit chleba v pekárně? Můžeme si koupit chléb v pekárně, ale pokud si ho pečeme sami, můžeme si vybrat lepší ingredience. Můžeme použít lepší mouku. Chléb koupený v pekárně obsahuje hodně prášku do pečiva. Ten chleba je moc nafoukaný. Chléb, který pečeme, má lepší strukturu. Spotřebujeme méně prášku do pečiva. Chléb necháme vykynout samotný. Když si pečeme chleba sami, má lepší konzistenci. Dali nám recepty, kterých se držíme. Náš chléb je zdravější. Chléb kupovaný v pekárnách je moc nafouklý. Nemůže naplnit žaludek a není zdravý. Pana Maria chce, abychom byli zdraví. Bylo by směšné, kdyby půst o chlebu byl nezdravý, kdyby lidé z takového půstu onemocněli. Není však nutné, aby si každý sám pekl chleba. Otče, posledních 10 let jezdíte do Medžugorje téměř každý rok. Narazili jste na nějaké potíže, například finanční potíže, nebo se přihlásí málo lidí, nebo nedostatek pomocníku, nebo jste příliš zaneprázdněn. Nejzajímavější potíže se týkají letecké dopravy. Jednou, když jsme skoro dorazili do cíle, pršelo tak silně, že letadlo nemohlo přistát. Museli jsme se tedy vrátit z místa, kde jsme startovali a museli jsme čekat na další let. To byla nejnepříjemnější událost, jinak jsme nenarazili na žádné potíže. Od prvního zjevení Panny Marie v Medžugorji uplynulo 40 let. Celý čas nás učí, abychom se modli srdcem. Otče, často se nesoustředím. Když se modlím ruženec, je těžké se při modlitbě soustředit. Jak se lze modlit srdcem? Jak nás Panna Maria v Medžugorji učí modlit se? Abych byl upřímný, Panna Maria neupřesnila, co by se mělo dělat. Jen nám to připomíná, laskavě nám to připomíná. Panna Maria nás neučí jako učitelé bod číslo 1, bod číslo 2, bod číslo 3. Nikdy. Záleží velmi na jednotlivci. Abych byl upřímný, já mohu být snadno nesoustředěn. Otče, někteří farníci řekli, nebyli jsme v Medžugorji, nebyli jsme na žádné pouti. Jak můžeme více důvěřovat Paní Marii a Ježíši Kristu? Někdy jsou lidská srdce velmi komplikovaná. Nemusíte se učit. Použijte to, čeho si v Medžugorji vážíte. Panna Maria může použít vaše malé skutky nebo vaši přímluvu k obrácení lidí. Víme, že učit příkladem je lepší než kázání. Chci se zeptat na jednu důležitou věc. Opravdu chci vědět, jak eucharistická adorace a půst o chlebu a vodě pomáhají naší církvi. Pomoc nebo ne závisí do značné míry na jednotlivci. Vezměme si například eucharistickou adoraci. Je pro ní potřebný čas. Musíte si se vzdát své běžné práce. Musíte se něčeho vzdát. Nemluvím jen o eucharistické adoraci. Musíte se něčeho vzdát. A půst o chlebu a vodě. Musíte se zříci věcí, které obvykle rádi jíte. Zanechat je.
Myslím, že hlavní je se něčeho zříci. Není to lehké, strašně rád jím. V té době jsem pokračoval v půstu, protože jsem byl docela hrdý. Chci říci perfekcionista. Ano, není to hrdost, ale perfekcionismus, že se ostatní postí a já ne. Ne, musím se postit společně. Musíme se postit společně. Tak jsem se postil. Bůh a Panna Maria také pomohli. Zpočátku to bylo těžké, lákla mě vůně lahodného jídla od sousedů. Ve skutečnosti se o nás Ježíš Kristus vždycky stará. Nasloucháme, modlíme se a přijímáme. Ježíš ví, Ježíš to chce víc než my. Do Medjugorje mě pozval Ježíš. Ne, Panna Maria, jak jsem vám řekl dříve. Původně jsem nechtěl jít. Později mi o tom řekla jedna členka charismatické skupiny. Členové skupiny byli velmi věrní. Věřil jsem jim. Nevěděla, že už jsem byl pozván do Medjugorje a že jsem odmítl. Zatímco se modlila, Ježíš ji požádal, aby mi řekla, že chce, abych jel do Medjugorje. Ježíš mě pozval do Medjugorje a věřil jsem jí, že nelže. Řekl mi to on. A moje první ano bylo výhradně kvůli Ježíši, víte? Téměř všechna poselství Panny Marie hovoří o jejím drahém synu. Zve nás, abychom přišli k jejímu svatému synu. Oba jsou propojeni. Ježíš mě postrčil k Panně Marii a Panna Maria mě postrčila k Ježíši. Vztah matky a syna je velmi harmonický. Není zde žádná úmyslná kritika. Otče, jedna farnice mi řekla, že s vámi dělal jednou v Medjugorji rozhovor německý reportér, který se vás ptal, jak se v Medjugorji cítíte. Bez přemýšlení jste odpověděl, jako doma. Proč se v Medjugorji cítíte jako doma? Vlastně jsme doma tam, kde je Maria. Ona je naše matka. Je tam každý den, i když se zjevuje jen vizionářům. Když se náš autobus blížil k Medjugorji, ještě před vstupem do místa, každý pociťoval jinou atmosféru. Samozřejmě jsme měli možnost zúčastnit modlitebních setkání, kde se zjevovala Panna Maria, ale Panna Maria není přítomná pouze na místě zjevení, ale v celém městečku. Nepřemýšlel jsem o tom, ale kdekoliv je Panna Maria přítomná, cítím se velmi klidně. Takže se těšíte na návrat domů. Často říkám, dáli Bůh, mám velké štěstí, že jsem měl možnost jet každý rok, ale ne vždy tomu tak je. Takže vy jste speciálně vybraný apoštol Panny Marie? Mohu jen říci, dělám, co můžu. Dnes jsme velmi rádi, že s námi otec Peter Long podělil o svou zkušenost s Medjugorje a vedl nás k modlitbě. Přejeme si, aby Bůh a Panna Maria vás všechny i otce Longa požehnali. Doufáme, že po pandemii nás otec Long znovu vezme do domu Panny Marie. Modleme se. Oče náš, jenci na nebesích, děkujeme ti, že jsi nám dal Panu Marii. Modlíme se také za návrat zdravého prostředí do našeho světa, abychom se jednoho dne mohli opět setkat doma v Medjugorji. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému. Amen. Ať je Bůh vždy s vámi i s tebou. Bůh vám žehnej ve jménu Otce, Syna i Ducha Svatého. Amen.